Krátce, ráda bych vám představila taneční páry, které si pro tuto vzácnou příležitost připravili pod vedením paní učitelky Jitky Brhlové a Jany Paušové slavnostní přetančení. Jako první se vám představují Markéta Kuřilová a Jakub Oušer. Následuje pár Markéta Blatová a Ondřej Kršan. Natálii Zicháčkovou dnes večer doprovází Adam Benešovský. Po nich přichází pár ve složení Klára Cápková a Martin Ištvánek. Páru zavírají Adéla Kalivodová a Vít Pechura. Další taneční pár tvoří Tereza Blahušková a Jiří Gregorovič. Tanečním partnerem Elišky Kršové je Ondřej Novotný. Představme si další pár. Je to Viola Cápková a Radim Šafránek. Kateřina Podhorná přichází do provodu Martina Davidu. Po nich následuje pár Adriana Švancová a Mirek Chromý. Pár tvoří Radka Peková a Jakub Veselka. A naši 12 tanečních párů uzavírá Adéla Hastíková a Dominik Stedý. Věřím, že toto taneční vystoupení bylo příjemnou tečkou za poslední sezónou a přeji příjemný zážitek.